Medu, kolky, co to je? Co to je? Je to jak koula. Jo. No, jdeme uklidit do vínka. No, to víš, hodně kytky. Jo, já jsem si mám tady zlomila hnát, vy tady máte ty díry vykopaný, holky. Vendulko! Vendulko, co to je? To je boží. Co to je? Vendul, co by byl a tamhle ten červený? Tamhle ten oranžový. Nebo ten růžový. No, no. Čurá, hele. Ne, tady. Я тоже, я тоже. Я тоже.